Vítám vás v Krysovinách, ty nejdůležitější zprávy, které se staly tento týden, bez žádných zbytečných reportážích. Vláda tento týden schválila zákon o zestátnění České televize a Českého rozhlasu. Zároveň se rozhodla snížit jejich rozpočet kolem 15%. Babiš požaduje po řediteli další úspory. Opozice tento krok kritizuje, podle nich momentálně nedává smysl přidávat další chybějící peníze do rozpočtu plus, je zde riziko pro potenciální cenzuru ze strany vlády. My si myslíme, že obě instituce neprojevily žádný zájem na tom, aby šetřili. Celá Evropa šetří, můžeme tady dlouze mluvit o tom, kolik BBC propustí lidí, kolik německé rádia vlastně zmenší počet stanic, jak šetří Francie, další šetří a tady tyhle dvě média nešetří. Česká republika stavěla posledních 30 let na nezávislých médiích veřejné služby. A tady je možné říct, že jak Andrej Babiš, tak Otto Klempíř ukazují jenom to, co se naučili za socíku pod vlivem svých řídících důstojníků. Tady se fakt vrací zpátky socík v těch nejhorších podobách. Každý autoritářský režim začíná útokem na média. Babiš ani Klempíř toto neoznámili ani na zasedání vlády, ale počkali si až na tiskovou konferenci těsně po ní. Celkem tedy ze státního rozpočtu na fungování médií veřejné služby půjde více než 7,8 miliardy korun. Při stanovování částky jsme vycházeli z výročních zpráv roku 2024. Fakticky ale vláda vrací jejich rozpočet do roku 2008 z toho důvodu, že po tyto roky byly finance České televize zmrazené. To znamená, že i přes všechnu inflaci za 17 let nezvedal rozpočet pro tyto organizace. Ředitelé České televize tyto novinky nebrali logicky úplně nejlépe. Ten návrh je naprosto šokující, protože jsem to nečekal, myslím, že jsme to nečekali nikdo. Přijatelné to není v žádném případě, protože s touto částkou my neumíme pracovat. Pro nás to opravdu bude znamenat velké úspory a škrty nejen v oblasti samozřejmě té režie, provozu a tak dále, ale hlavně, a to se dotkne posluchačů, v oblasti výroby, programu, vysílání. Bych šel na co nejnižší částku, nejlépe na úplnou dobrovolnost. No a ten, kdo by chtěl sledovat, tak by si to prostě zaplatil a sledoval by. Klempíř se snažil uklidnit Českou televizi, že tam zůstane inflační doložka, která je ale méně výhodná, než co tam bylo předtím. Obsahuje jednoznačný valorizační vzorec, který automaticky dorovnává financování v případě, že kumulovaná inflace přesáhne 10%. Největší kritikou je, že v tomto novém zákoně není řešeno, aby tyto média zůstaly co nejvíce nezávislá. Převod na státní financování znamená ohrožení nezávislosti médií veřejné služby a stejně tak závažné je výrazné škrtnutí peněz pro obě média. My jsme nikdy neohrožovali nezávislost České televize. Mohli jsme neschválit zprávy a mohli jsme to celé vymést. Věřím, že jako celá opozice jdeme na barikády. My vlastně kopírujeme cestu Slovenska. Tam zrušili poplatky v roce 2023 s tím, že garantovali příjem těch institucí. No a rok na to srazili ten rozpočet o třetinu. Samozřejmě budeme hledat i způsoby, jak tady tyto věci obstruovat i ve sněmovně spolu s dalšími opozičními kolegy. Dalším projednáním se počítá někdy kolem léta. Programu, ano, bude to rozpočtová kapitola, když někdo řekne, že to zaplatí taky lidi, tak já na to řeknu, no my na to určitě vybereme v rámci EET 2.0, takže to je o té argumentaci. Vláda při každé příležitosti říká, jak je málo peněz a jak se bude Česká republika muset víc zadlužovat a teď přinášejí českému rozpočtu další zátěž, přestože jsme tu měli systém financování, který byl nezávislý. Ukrajina tento týden podnikla další masivní útok na Moskvu. Tento útok byl tím největším zatím od začátku této války na Ukrajině. Podle Ruska mířilo na infrastrukturu a zásoby paliv stovky ukrajinských dronů. Zelenský se vyjádřil, že toto je odplata za pondělní útok, při kterém Rusko poničilo velmi důležitý klášter pro Ukrajinu a zároveň opět vyzval Putina na ukončení války. Kreml zareagoval tím, že vyhrožoval dalšími útoky. Stačilo jenom několik dronů, aby proniklo, a celé sídliště bylo pod kouřem a plameny. I když se ruské armádě podařilo sestřelit většinu těchto dronů,
Ukrajina z předchozích útoků ví, kde jsou slabší místa ruské defenzivy a díky tomu jsou útoky více a více efektivní. Zraněno bylo nejméně 17 lidí. Na rafinérii tady v Kapotně na jihovýchodním okraji Moskvy zaútočily ukrajinské drony v noci na čtvrtek po druhé. Už před 2 dny první údery bezpilotních prostředků zpracovatelský závod vážně poškodili a přerušili v něm výrobu. Radní a starostové v ruském okolí říkají, že tyto útoky nemají žádný vliv a ceny na čerpacích stanicích jsou stále stejné. Což víme, že není pravda. Kyjev doufá, že těmito kroky dotáhne Rusko k mírovému jednání. Ми не хочемо цієї війни і ніколи не хотіли. Але якщо буде палати Україна, буде палати і ваша Москва. Odveta to měla být za tento útok na kostel, který byl součástí historie Ukrajiny a byl i na listu UNESCO. To все, можно сказать, не приближает такие личные контакты между главой киевского режима и нашим президентом. Momentálně se rozmítává velká dronová válka, mířící na všechny části energetické infrastruktury, kterou Rusko vlastní. V Bruselu také probíhalo jednání států G17. A můžeme se zeptat experta, co za kroky se hodlají dělat na Ukrajině. Lídři na summitu potvrdí, že ještě během června dostane Ukrajina první miliardy z dvouleté půjčky, která má napadené zemi pomoci udržet obranu i chod státu. Připomínám, že Česko, Slovensko a Maďarsko se na půjčce nepodílí. Prezidenti a premiéři taky podpoří Ukrajinu v jejich snahách o vstup do Evropské unie. V pondělí v Lucemburku otevřela první kapitoly přístupových rozhovorů. Brzy by měly následovat další, třeba otázky vnitřního trhu, dopravy nebo zemědělství. Evropská komise by byla ráda, kdyby se tak stalo ještě během léta. Lídři taky chtějí zvýšit tlak na Rusko, vyzvou proto k urychlenému schválení 21. balíku sankcí. Návrh představila komise minulý týden, opět míří na energetiku, bankovnictví a obchod, anebo obsahuje třeba zákaz vstupu do EU pro bývalé ruské bojovníky na Ukrajině, protože by mohli představovat bezpečnostní riziko. Je možné, že ten balík se podaří schválit už v červenci. Česko je pro. Diplomaté mají teď ohledně Ukrajiny pozitivní očekávání, říkají, že na frontě se jí daří a že výsledky jednání skupiny G7 tento týden ukazují na možnost Ukrajinu ještě více podpořit a dávají naději, že Spojené státy svou pozornost po uzavření dohody s Íránem opět zaměří na mírové rozhovory mezi Ukrajinou a Ruskem. Prezident Trump dokonce zmiňoval uvalení dalších sankcí. Podle diplomatů je třeba počkat, jestli se tato slova promění v činy. Mimochodem, před začátkem tohoto summitu se po delší době konala koordinační schůzka premiérů Visegrádské čtyřky. Svolali nový maďarský předseda vlády Peter Magyar. Měli by premiéři například ladit pozice v otázkách unijního rozpočtu, migrace nebo energetiky. Je to první summit, na který Peter Magyar v nové funkci dorazil a taky první summit po 16 letech, na kterém Maďarsko nezastupuje Viktor Orbán. Spojené státy a Irán se rozhodli, že se pokusí ukončit válku na Blízkém východě. VNC, což je vicepremiér Ameriky, řekl, že chce otočit list a začít nové lepší vyjednávání s Iránem. Při komunikaci s iránským státem ve Švýcarsku se hlavně řešilo, co se stane na Libanonu a Izraeli, kde na sebe stále útočí obě dvě strany. Irán si klid bere jako absolutní věc, která je potřeba dodržet, a jinak se nevzdá svých jaderných zásob. Naopak Trump pohrozil dalším útokem, zdali bude pokračovat financování teroristických organizací Iránem. Takto začala mírová jednání mimochodem. Díky tomu, že se Izrael a Hezbalah stále odstřelují, tak Irán opět uzavřel Hormuzský průliv. Naopak americká armáda říká, že průliv uzavřen není. Což si můžeme dohledat a víme, že to není pravda a proplouvá mnohem méně tankrů. Navzdory tomuhle všemu se mírová jednání ve Švýcarsku uskutečnila. Ve Švýcarsku se sešli právníci a lídři Iránu a Pákistánu. K tomu tam přišli i lídři ropného průmyslu kvůli otázce na sankce vedené přes toto území. Boje zatím na Libanonu pokračují a Izraelé mají za příkaz reagovat na každý útok, který teroristické hnutí Hezbalah podnikne. Podle Ameriky se situace ale zlepšuje. Well, first of all, we've seen great progress over the last just couple of days in ensuring that the ceasefire holds in Lebanon. These things are always a little bit messy if you go back to how much was happening 3 months ago. Tato válka trvá už přes 3 měsíce. Amerika zatím ustupuje všude, ale jednoho se nevzdává a nechce, aby Irán měl jaderné zbraně. Nyní se bude další 2 měsíce řešit podmínky pro ukončení bojů ve Švýcarsku a uvidí se, zdali z toho něco vůbec vzejde.
No tak a jaké počasí jsme tu měli, kámo? Jo, díky, kámo, docela dobrý teplíčko, občas nějaká bouřka, ale hlavně už není taková zima. Jo, tak to je docela dobrý, kámo, snad se poštěstí i příští týden, kde se spolu zase uslyšíme. Děkuji za sledování a zatím se mějte.